the beach was as beautiful as the others. Co jsem právě řekla? Nebo spíš, co jsem vlastně chtěla říct? Pláž byla zrovna tak krásná, jako ty ostatní. Co jsem ovšem ve skutečnosti řekla? Čupka byla zadek, krásný zadek vemena. Pro ty z vás, co jsou blíže obeznámení s anglickými vulgarismy, si asi dovedu představit, že tohle byl pouze mírný překlad toho, co jsem ve skutečnosti mohla říct. Proč tohle to vlastně říkám? Už druhým rokem studuji fonetiku a v rámci své bakalářské práce se snažím naučit jen velice talentovanou slečnu doktorantku americkému akcentu. Nicméně, v rámci tohohle výzkumu jsem se dostala bohaté studnici toho, co čeští studenti angličtiny dokáží vyslovit. A není toho málo. Mám pro vás 4 otázky. Kdo z vás se tu někdy učil nebo učí angličtinu? Ruce nahoru. To je hodně. Nechte ty ruce nahoře. Po kom z vás někdy učitelé chtěli, aby si při psaní nových slovíček psali tu výslovnost v hranatých závorkách? To už je něco méně. A teď taková kontrolní, kdo z vás to opravdu dělal? A už jsme tak na třetince možná. A ta poslední, kdo z vás tady tím šíleným paznakům vážně rozuměl? Vidím 2 ruce, to je výborný, potlesk pro vás, protože... Toto, co za mnou vidíte, je IPA, International Phonetic Alphabet, jinými slovy Mezinárodní fonetická abeceda. Pro ty z vás, co jste s ní nikdy nebyli seznámeni, v rychlosti přečtu. I, I, U, U, I, E, A, E, L, L, O, L, O, I, L, E, A, A, O, E, A, I, A, U, P, B, T, D, Č, Č, K, G, F, V, D, D, S, Z, Š, Ž, M, N, N, H, L, R, J, V, J. Tak. Co v téhle abecedě najdeme? Najdeme zde například souhlásky, které běžně známe z abecedy, zrovna tak se vyslovují a běžně používám všichni, jako například k a g. Pak zde najdeme takové, co v abecedě nemáme, nicméně přesto je běžně používáme, například dž. A pak jsou tu takové, co nemáme ani v abecedě a ani je nepoužíváme. Například neznělý dentální frikativ th a znělý dentální frikativ th. Mimochodem, další oblíbenou samohláskou nás Čechů jako výplň mezi větami je dlouhé šva, což zní asi nějak takhle. Ale abyste mohli se zblízka podívat na to, co doopravdy dělám, já bych poprosila člověka, co mi zde bude asistovat při následujících ukázkách, a to není nikdo jiný než náš milý moderátor, Matěj. Můžu tě poprosit? Prosím, potlesk pro Matěje. Co se vám na Matěji budu snažit ukázat, je právě onen znělý dentální frikativ th. Já tady mám fonetický přepis, který už vám po tom představení musí přijít naprosto triviální. A když se zaměříme na tady tu poslední slovíčko, others, já jsem to přečetla jako others, což znamená vemena. A téhle chybě došlo, protože jsem neuměla vyslovit znělý dentální frikativ th. Jak se to vlastně vyslovuje? Matěj, prosím tě. Vystrč jazyk. Ano, ano, na diváky děkuju. A lehce ho skřivni mezi zuby. Ne moc. Jo? Dobrý? Děkuji. A teď zkus říct th. Vyborně. Ještě jednou, na hlas? Ano, vidíte? Na hlas to funguje. Zuby, jazyk. Tak, takhle. A teď zkus normální d. D. Ano. A v? V. Ano, přesně, to je ten správný rozdíl, to je důvod, proč budeme mluvit o ostatních a ne o vemenech. Další, co jsem řekla, bylo as místo as. Při tomhletom jsem měla použít, ano, tady to je, takzvané open ash. To je tady to takové malé psací háčko, které můžete vidět zde. To se dělá tak, že otevřete pořádně pusu, Matěj, prosím, a řekni E. Správně. A teď u toho tlač jazyk co nejvíc dozadu. Nech ho dole a tlač takhle. Výborně, ještě trošku ti pomůžu.
když se báte špatle, je naprosto sterilní, půjčila jsem si ji na gynekologii. Ještě výborně. Děkuji ti, to bylo open až. Mimochodem, tohle je ta důležitá hláska. Já ti děkuju ještě na podles pro Matěje, že to tady zvládl. Tohle je ta hláska, při které rozlišujeme například mezi slovíčky bad jako netopír, bad jako sázka, lep a lep a tak dále. Abych pokročila dále, existuje ještě jedna z nástrah angličtiny, kterou čeští studenti angličtiny často na ní naráží, a to je důraz a intonace. Proč zrovna tato nástraha? Čeština je přirozeně intonační plochá. Když řeknete, děláš si ze mě legraci, možná zvednete hlas někde na konci u otazníku. Američan by nejspíš řekl, are you fucking kidding me? Slyšeli jste ten rozdíl, ano. Takže, co se vám může stát? Znám jednoho studenta angličtiny, který se v Londýně nalodil do taxíku a chtěl se dostat do Camden Town. Nastoupil do taxíku, zadal cílovou destinaci a po nějaké chvíli dojel do Kensingtonu. Což by nebylo až tak hrozné, akorát z oné cílové destinace, která v tu chvíli byla asi 8 km od místa, kde se nacházel, mu zrovna odjížděl vlak. Nicméně, co vlastně udělal špatně? Dal důraz na špatnou slabiku. Místo Camden Town řekl Camden Town, což taxikář vyrozuměl jako Kensington. Vy se smějete, vám se to možná tady jako z Brna nestává. Ostravákům se to stává v jednom kuse, například Brna z Ostravy nebo Martina z Havířova. Ale proč tohle to vlastně dělám a proč to říkám? Mnozí z vás nejspíš řeknou, vždycky jsem se pohodně domluvil, nikdy jsem neměl problém a povětšinou jsem tohle ani nepotřeboval. A já s vámi naprosto souhlasím. Tohle, pokud se chcete domluvit, je k ničemu. Nicméně, byla jsem svědkem několika mezinárodních konferencí, kde jsem viděla mladé doktoranty Čechy, kteří prostě vyslovovat nezvládali. Byl tam Alžírec s francouzskou angličtinou, měl to velice srandovně mimochodem, a ten to zvládal mnohem líp. A říkám si, proč? Je to taková škoda. Mladí doktoranti, kteří proces angličtiny museli zákonitě projít, proč jsme to nezvládali? Zrovna tak jsem byla svědkem několika milých úsměvů na tvářích rodilých mluvčí, kteří slyšeli něco o vemenech místo o ostatních. A tak z mého poměrně banálního cíle naučit jednu mladou doktorantku americký akcent se stalo cílů hned několik. A to zjistit, jak je na tom české školství s výukou fonetiky. Upozornit na ty chyby, co vznikají. Ale ten nejdůležitější pro mě bylo ukázat studentům angličtiny, že jsou chvíle v angličtině, kdy na správné výslovnosti záleží. Děkuji.